Dobrý den, dnes si společně připravíme kulatou plec po hamburgsku s hrnečkovým knedlíkem. Já totiž tentokrát začnu dělat základ. Maso opeču separátně a až bude ten základ hotový, tak to opečené maso vložím do toho základu a udusím maso do měka. Mám tady připravenou falešnou svíčkovou. Tady v mrazáku mám naopak zamraženou slaninu, aby se mi to maso dobře špikovalo. Tady to už asi známe. V naší kulinářské akademii máme i triky na to, jak špikovat maso. Když si tu slaninu takhle zamrazíte, tak to jde opravdu velice dobře. Hrnec už se rozehřívá, takže tam můžu dát slaninu. A jen co se ta slanina trošku vyškvaří, tak na ní dám zeleninu a budu restovat dál. Takže maso našpikované, ještě ho svážu provázkem. Maso okořením. Opeču na pánvi. A tady k té slanině můžu přidat zeleninu. Je to klasická kořenová zelenina. Trošku víc mrkve a restujeme do zlatova. Maso samozřejmě opečeme ze všech stran. Základ máme hotový. Já teď zapráším cukrem, nebo zasypu cukrem. Nechám trochu skaramelizovat. Mezitím si tady ještě připravím plátínko s divokým kořením. Klasika. Svážu provázkem. Hořčice. A vývar. Do takto připraveného základu vložím to opečené maso a dusím do měka. To dušení nechám vyloženě na vás. Můžeme to dělat pomalu takhle na plotně, anebo celý ten hrnec nebo kastrol můžeme vložit do trouby a pomalu v troubě udusit. A kdybych to dal do té trouby, tak bych dal takových 150-160 stupňů. Myslím si, že tady ten kus masa se bude dělat určitě minimálně tak 2,5 hodiny. Tak přátelé, čas uplynul. Já teďkon vyndám maso. Ano, samozřejmě vypadá trošku jinak, jak na začátku. Dám ho stranou. Na dokončení omáčky potřebuju smetanu, protože to bude smetanová omáčka, kterou rozmíchám s trochou hladké mlouky, že předtím ale vyndám tady ten sáček s tím kořením. Tu omáčku tím zahustím. Jen co se ta smetana provaří, tak přidáme trochu citronové šťávy. Necháme tu omáčku provařit, klasika, aspoň těch 10-15 minut a následně ji rozmixujeme. Po provaření omáčku rozmixujeme. Na mixování omáček bych vždycky doporučoval použít tady ten mixer s tím pohárkem, takový, který používáme třeba na přípravu smoothie. Jednoduše já osobně mám tu zkušenost, že tady ty mixery mixují daleko precizněji než tyčový mixer, hlavně teda asi proto, že to celý padá dolů těm nožům a ty jsou díky tomu schopni to daleko líp zabrat. Tak, máme domixováno. Omáčku přeliju zpátky již do čistého hrnce. Tak, a já tady mám teďko ještě kostičku másla, dám do pánvičky a na tom másle orestuju mrkev, kořenovou petržel a přidám kyselé okurky. Kousek másla, ale můžeme dát ještě i do té omáčky na zimnění. Podle hesla másla není nikdy dost. Samozřejmě si taky musíme nachystat maso, které je rozhodně pořád ještě teplé. Kdyby nebylo, tak ho dáme přihřát do omáčky, ale tady v ten okamžik to není potřeba. No a když máme tady to všechno hotovo, tak se můžeme pustit do servírování. Omáčka, zelenina, maso. Jako přílohu jsem tentokrát zvolil hrnečkové knedlíky z naší kulinářské akademie. Ty jsme tentokrát společně nevařili, ale stačí se mrknout na to video a hned je všechno jasné. Oni v tom receptu najdete i houby a ta kombinace tady s tou omáčkou, s masem,
a s tou kořenovou zeleninou a tou kyselou okurkou, tak si myslím, že je opravdu velice, velice dobrá. A můžeme servírovat. Jak jsem říkal, mám tady ty knedlíky. Na talíř dám 3, jeden si nechám pro sebe. Restovaná zelenina s kyselou okurkou. Maso. Abych nezakryl tu mozaiku toho špikovaného masa, tak tu omáčku dám raději pod maso. Omáčka je trošku hustší, ale jak říká jedna moje kamarádka, uvaž to tak, aby to drželo na tom knedliku. Snídka petrželky a máme hotovo. Tak já vám moc děkuju za pozornost, doufám, že tady tu kulatou plec po Hamburgsku vyzkoušíte a určitě stojí za to si dát práci i s těma knedlíkama. Ještě jednou díky, přeju vám hodně úspěchu při vaření, dobrou chuť, no a koukejte na naše videa, budeme moc rádi je pro vás točíme. Dobrou chuť!